Dobrý den. Posaďte se. Takže, vážení, napíšeme ten luxusní testík na kontext 50. let, ale ještě předtím mám pro vás informaci. Dneska přijde inspekce, takže doufám, že máte v pořádku všechna svá portfolia. Šňapete? S testem jsem si dala opravdu záležet, ale ti, co četli a učili se, nebudou mít problém. Luci, ta módní návrhářka přijede do Ostravy. Víš, která? Já jsem ti o ní říkala. Beatrice von Ferrari. Má novou kolekci teďko, podívej. Luci, ne, Lucko, přestaň. Už událostech, vidíš? Dost dobrý. Boží, super. Bože. Co já s vámi mám dělat? Vaše minulá kolekce se vám opravdu povedla. A myslím si, že se nemusíte tolik trápit s tím, že to potom můžete odevzat za pár dnů. Jste velice talentovaná žena. A já si myslím, že ta inspirace někde přijde. Ale podívej se, jako, kde v téhle díře mám tady hledat inspiraci? Já. No tak se podívejte na ty historické budovy. Historické budovy? Jako, co to je? Jako šedá, hnědá, občas bílá. Jako to nemyslíš vážně? No tak neutrální barvy jsou dneska v modě. Valerie, prosím tě. Až se tě budu ptát na tvůj názor, tak ti to dám jasně najevo, ano? Já jsem Valentina. Takže po 150. Až budu něco chtít vědět, tak se tě zeptám, jo? Se omlouvám. Zastav! Počkejte! Co se děje? Vanesso. Ty barvy. Ale já nejsem Vanessa. Přesně, ale přesně tohle potřebuji. Chápeš? Tak, jsi silná, nezávislá a jedinečná žena, která to zvládne jak nic. Nezajímá mě, že to je tvoje první kontrola, první inspekce, prostě to bude v pořádku, jo? Tak. Nejsi silná a sebevědomá žena. Jsou tady. Už. Dobrý den, já vás tady moc vítám. Já jsem zástupce ředitele Květa Řezníčková. Těší nás. Toto je má asistentka, Vanessa. A já se snad představit nemusím. A ukážete mi vaše ateliéry, prosím? Myslíte naše učebny? No a tady probíhá výuka angličtiny, takže se klidně můžete podívat, kdybyste něco potřebovali, budu tady, jo? So class, on Monday we are going to have a phrases test. I want to see you do 100% as usually. And Wednesday we're going to have CAE preparation exams, okay? So be ready, please. She mustn't, or she can't, or couldn't have put any sugar in these tequilas. Tak to bychom měli. Viktorie? To bylo nějaké rychlé. My máme totiž přirozený talent. A tak nedáte si třeba kafe? Ale to je výborný nápad. A tady Viktorie, ta půjde s váma. Já si tu aspoň porozhlédnu. Zde máme H2O, neboli vodu. Máme tady 2 vodíky. A potom ještě tu je i kyslík. Dobrý den. No, tady asi ne. Jak už víte, tak jednou z funkcí mužské pohlavní soustavy je například
No, tak tady určitě ne. To budete s něčím pomoct? Konečně někdo? Takže prosím, tady tohle opatrně. Tady s tím, opovažte se s tím něco udělat. Zdravím. Dobrý den. Hledáte někoho? Můžu. Inspiraci. Muzu tady nemáme. Hlavně mi skateboard, ale neberte. To vám brát nebudu. No, dobře tak. Ahoj, Peťo. Ahoj, Peťo. Ale dobrý den, paní slečno. Čau, Peťo. Takže jak vidíte, tak pravouhlý trojúhelník se skládá z 2 odvěsen a 1 přepony. Alice, vnímej. A Pančo, kolik já vás vnímám? Tak si něco tady vysvětlíme. Ti, co chcou vnímat matiku, tak ti budou samozřejmě více popředu. Ale ti ostatní se sami pasují do role opisovačů. Alice, to je sice hezké, ale je to vtipná odpověď. Takže například tento útvar, toto těleso, je takzvaný kužel. Ne, není to trojúhelník, jako mi napsala Markéta do testu. No moment! Madame von Ferrari pije jenom sojové mléko. Von Ferrari? Ježišmarja, já se strašně omlouvám, ale my sojové mléko fakt nemáme. No tak jako co mám dělat? No tak já prostě... Ne, počkejte, to je moje první inspekce a prostě já jsem taková celá nervózní, ale já vám klidně zaběhnu do obchodu pro sojové mléko. Nechte tak. Já jí to odnesu takhle. Inspekce? No, víte, Česká školní inspekce u nás není úplně na denním pořádku. Jo, no tak to jsme asi my, no, tak jo, přesně my. Je to? Můžete chviličku vydržet? Je to fakt naléhavé, omlouvám se. To je dobré, v pohodě, já to jí zanesu. Co se stalo, Ježíši Kriste? Povídejte. Jako moje práce je sice výborná, ale jako já nevím, jestli to stačí. Já nevím, prostě já to mám odevzdávat za týden a jako co prostě? No a tak, když už jsme teda na téhle škole, tak nemůže ta nová kolekce třeba být o tom, co nosí učitelé a jak se to propoje do toho jejich charakteru? Vilmo, neptala jsem se tě na nic. No počkat. Počkat. Já mám nápad. Fakt. No. Co kdyby ta nová kolekce byla jakože, prostě představ si to, jo, prostě učitelé, oni chudáci prostě, taková práce, jako jo, nikdo je neuznává a já bych prostě udělala jako charakteristika, jako podle toho, jak se oblíkají, jako charakteristika prostě pedagogů. No vy jste geniální, to je ono. Já vím, že to je dobré. Je to paráda. Valentino, je čas jít. Už to máme. Tak jo. Dobrý den. Tak, Dobrý den, těší mě. vy jste ta inspekce, tak pojďte za mnou. Valentino, zavolejte řidiče. Hele, ta navrhařka, jak jsem ti o ní říkala, ona vydala novou kolekci. A tenhle model se jmenuje X na druhou. Nepřipomíná ti to něco? Ne, jako ne, co by mi to mělo připomínat?
Asi nic, no. Dobrý den. Posaďte se. So class, this is the last... Znova.